Tak hele, ty se nechceš natáčet, jo? Emílku, ty se nechceš natáčet. Pojď, budem tam spolu jako frajeři, no, pojď. No, ano, ano. Jaký klíště, já vás na to dvě, jenom něco takového. Mezi klukama. Jenom nějaký drobek, vyď. Emílku, je tam pejsek. Já si stejně myslím, že to je. No jo, už je to dobrý, vyď. To se nechceme nechat chytit, tady má očičko špinavý. Jaký pasák, už je to hodný kluk, on se nechá. Chtěl by vyčistit zoubky také, veď. Veď ty klumpy, jde hned. No jo, to je tam. Je to zase zvukem, to je tam. To je profesionál. Jo, no jo, to pak když to vidím, já to nevím o tom vůbec. A pak když mi to Šárka pustí, řeknu, já jsem dement. Je. Když jsem to i potvrdil. Ježí, máš tady smítko, jo? Jo. Dobrý. Šárý, hlídej se, jo. Ošahávaj tě ho tady. Jo. Ale já si normálně pamatuju Šárky, když si tak sleduju. Jo, no, si pamatuju, jak se přišla taky k tomu kotce a říká, hele, povlečeš mi ho teda. Ale já jsem si včera brala Cezárka sama. Jsme kamarádi, vej. Těho, teto, jsme kamarádi. Tak dlouho. No, to není. Já jsem nevěděla, že to takový kluk šikovnej, vej. Ahoj.